Asi všichni fanoušci Warcraftu znají příběh odvážného a mocného prince Arthase Menethila, který by byl schopný udělat cokoliv jen proto, aby zachránil své království, ale nakonec bohužel spadl do spáru temnoty. Jednou z nejznámějších částí Arthasova příběhu byl osudový moment, kdy se rozhodl vypálit největší obchodní město celého království Lordaeron, aby se jeho obyvatelé nikdy neproměnili do nemrtvých. Tenhle příběh nejspíše znáte z různých zdrojů, různých novel a nebo možná dokonce Warcraftu trojky, ale já vám dnes společně s několika hosty přináším tenhle příběh přesně jak je napsán v knize Arthas z rod krále Lichů, kde je popsán v celé jeho kráse. Já bych to tady nezdržoval a začal s tímhle dechberoucím příběhem. Popelavě šedivá obloha se svítáním nerozjasnila, neboť slunce halily temné mraky. Začal padat déšť, chladný a pichlavý. Arta s Janeou si přetáhli přes hlavy kapuce plášťů, což jim však moc nepomohlo. A než dorazili k bránám velkého města, třásla se Janeou zimou. Téměř zároveň s tím, jak utáhli koním úzdy, uslyšeli za sebou hluk a spatřili Uthera, jak se k ním se svými muži rychle blíží po silnici, která už tak byla celá rozbahněná. Arta se cestou dostal zpátky do původního rozpoložení a nyní Uthera přivítal s hořkým úšklebem. To jsem rád, že jste to stihli, Uthere. Štěkl na něj. Uther byl trpělivý muž, ale i on se nyní přestal ovládat. Arthas s Janeou nebyli jediní, na které dolehl stres. Takhle se mnou mluvit nebudeš, chlapče. Možná, že jsi princ, ale já jsem pořád ještě tvůj nadřízený paladin. Jak bych na tohle mohl zapomenout? Odsekl Arthas. Teriskem vyjel na nízký pahorek, odkud mohl přes hradby schlédnout do města. Nevěděl, co vlastně hledá. Snad známky normálního života, cokoliv, co by mu dalo naději, že ještě může něco udělat. Poslouchej, Uthere, musím ti o té nákaze ještě něco říct. To obilí. Nestačil dopovědět, vítr změnil směr a vůně, kterou přinesl, rozhodně nebyla příjemná. Pro Arta se to však bylo, jako kdyby mu někdo vrazil ráno pěstí do břicha. Byla to divná a zvláštní vůně chleba, pečeného s morem nakaženého obilí. Ve vlhkém vzduchu byla snad ještě intenzivnější. Světlo ne. Mají pomleto a už pečou. Arthasovi vyprchla z tváře všechna barva. Zorničky se mu rozšířily a na okamžik celý skamenělý stál, neschopen se pohnout. Tak strašlivá byla hrůza, která přišla ruku v ruce s pochopením. Jdeme pozdě. Zatraceně jdeme pozdě! To obilí! Všichni ti lidé. Selhal mu hlas, ale zkusil to znovu. Všichni ti lidé uvnitř už jsou nakaženi. Cože? Řekl Uther. Hochu, ty se zbláznil. Ne. Řekla Janeou. Má pravdu. Jestli to obilí začal jíst, jsou nakaženi. A jestli jsou nakaženi, promění se. Snažila se usilovně myslet. Muselo existovat něco, co ještě mohli udělat. Antonida si jednou říkal, že když je nějaká věc magického původu, pak se s ní dá magii bojovat. Pokud budou moc chvilku přemýšlet, pokud se uklidní a budou jednat logicky a ne na základě emocí, snad by mohli najít lék. Musíme celé město vypálit. Arthasovo prohlášení bylo chladné a ve své podstatě kruté. Janeou nevěřícně zamrkala. To přece nemohl myslet vážně. Jak ti něco takového vůbec může napadnout? Obořil se na svého bývalého žáka Uther a postavil se přímo před něj. Musí být přece ještě jiné řešení. Tohle není jabloňový sad, který napadla plíseň. Tohle je město plné lidských bytostí. Sakra, Uthere, musíme to udělat! Arthas měl tvář pár centimetrů od Utherovy a Janeou byla na kratičký okamžik přesvědčená, že proti sobě pozvednou zbraně. A to asi ne, to nemůžeme. Ta slova jí vylétla z úst, než je stačila zastavit. Prudce se k ní otočil a v zeleném oceánu jeho očí se odehrávala bouře vzteku, bolesti a zoufalství. Okamžitě si uvědomila, že je skutečně přesvědčen, že je to jediná možnost. Že zachránit ostatní dosud nenakažené může jen tak, že obětuje ty, které stihlo strašlivé prokletí a které už zachránit nemůže. Pokusila se rychle mluvit dál, než ji zastaví a opravdu výraz v jeho tváři se poněkud uvolnil. Poslouchej mě, nevíme přece, kolik lidí je tam nakažených. Třeba někteří to obilí vůbec nejedli, nebo nesnědli smrtelnou dávku. Ani nevíme, kolik vlastně musí člověk snít, aby zemřel.
Víme toho tak málo. Nemůžeme ty lidi pobít jako zvířata, jen proto, že se sami bojíme. Zvolila špatná slova a výsledkem bylo, že Arthas z bezprostřední blízkosti málem probodl pohledem. Já se snažím chránit nevinné lidi, Jaino. Přísahal jsem, že to budu dělat. Jaina následně upozornila na přítomnost dětí a nevinných lidí, které nemůžou přece jen tak povraždit. Nemůžou se stavovat k tak drastickému řešení. A co ti, kdo jsou nakaženi? Zeptal se a najednou mluvil až děsivě tiše. Ty děti budou zabíjet. Zkusí zabít i nás. A dostat se odtud a zabíjet dál. Zemřou stejně a až znovu ožijí, budou dělat věci, které by v životě nikdy udělat nechtěli. Co by sis vybrala ty, Jaino? Takovou otázku nečekala. Obrátila pohled z Arthase na Uthera a zpět. Já nevím. Ale víš. Měl pravdu a ona byla zoufalá, protože to věděla. Chceš říct, že by si radši nezemřela hned, ale o něco později na mor? Že bys radši nezemřela jako myslící lidská bytost, než abys pak znovu povstala jako nemrtvá a tupě útočila na všechny, které si kdy milovala? Jaina najednou vypadala zcela poraženě. Já, kdybych si mohla vybrat sama za sebe, tak ano. Ale přece nemůžeme rozhodovat za ně. Co pak to nechápeš? Zavrtěl hlavou. Ne, nechápu. Musíme tohle město vyčistit, než kdokoliv z nakažených bude mít možnost dostat se ven a nákazu rozšířit. Dřív, než se přemění. Prokážeme jim tím laskavost a je to jediné řešení. Musíme mor zastavit tady a teď. A já to taky udělám. Jaina vyhrkly další slzy. Arthasi, dej mi chvilku. Den nebo dva. Teleportuji se zpátky k Antoninasovi a svolám mimořádnou schůzi. Třeba přijdeme na způsob jak? Ale my nemáme den nebo dva. Arthas už nyní skutečně vybuchl. Jaino, ti lidé se mění během pár hodin. Možná dokonce během minut. Já jsem to viděl v Heartglenu. Na žádné diskuze není čas. Musíme jednat. Hned. Nebo bude pozdě. Otočil se k Utherovi, neboť s Jainou zjevně skončil. Jako tvůj budoucí král ti nařizuji, abys to město vyhladil! Můj král ještě nejsi, chlapče. Ostatně takový rozkaz bych neuposlechl ani kdyby zbyl. Následující ticho doslova elektrizovalo napětím. Pak ovšem musím tvé jednání považovat za velezradu. Arthasův hlas byl chladný a odměřený. Jaino by nemohl více šokovat, ani kdyby ji udeřil přímo do tváře. Velezradu! Vyprskl Uther. Ty jsi snad zešílel, Arthasi. Já? Lorde Uthere, právem následníka trůnu a z moci dané královskou korunou tě tímto zbavuji velení a tvé paladiny propouštím ze svých služeb. Arthasi. Zajíkala se Jaina, která měla stále dřevěný jazyk. Nemůžeš přece jen tak. Vztekle se k ní otočil a odsekl. Už se stalo! Hleděla na něj s otevřenou pusou. Obrátil se na své muže, kteří hádku tiše sledovali. Ti z vás, kteří jsou odhodlani zachránit tuto zemi, za mnou. A vy zbývající, zmizte mi z očí. S Jainou zatočil svět a obrátil se jí žaludek. On to opravdu chtěl udělat. V pochodu je do Stradholmu a zabije všechny živé muže, ženy i děti, které najde. Zavrávrala a musela se chytit uzdy. Kůň sklonil hlavu a odfrkl si k ní. Na tváři ucítila jeho horký dech. Zoufalé zvířeti záviděla jeho netečnost. Napadlo jí, jestli Uther náhodou na bývalého žáka nezautočí. Paladin však byl vázán přísahou sloužit svému princi, a to i přesto, že ho zbaví velení. Viděla, jak má žíly na krku naběhla jako provazy a téměř slyšela, jak skřípe zuby. Uther na svého pána nezautočil, loajalita mu však nezabránila promluvit. Právě si překročil práh na strašlivé místo. Arthasi. Arthas se na něj ještě chvíli díval, ale pak pokrčil rameny. Obrátil se k Jaině, očima našel její, opravdu jen na okamžik to byl znovu on. Upřímný, mladý a trochu vystrašený. Jaino? V tom jediném slovu toho bylo ukryto neuvěřitelně mnoho. Byla to otázka i prosba. Dívala se mu do očí, neschopna pohybu jako pták, který se ocitl tváří tvář hadovi. Natáhl k ní ruku. Chvíli si ji prohlížela, aby vybyly se jí všechny okamžiky, kdy ta ruka hřejivě a láskyplně svírala její dlaň, hladila ji a kdy ji Arthas pokládal na těla raněných, aby se v zápětí rozářila světlem, jež léčilo. Teď už však tu ruku přijmout nemohla. Je mi líto, Arthasi. Na tohle já se dívat nebudu.
Na tváři už neměl masku, žádný milosrdně chladný výraz, za nímž byl skryl bolest. Četla z ní šok a neschopnost uvěřit. Už se na ní nemohla dívat, těžce polkla, oči se jí zalily slzami a otočila se na Uthera, v jehož tváři naopak nalezla soucit a pochopení. Podal jí ruku, aby jí pomohl do sedla a ona mu byla vděčná za to, jak klidný a vyrovnaný je. Jaina se naopak třásla a měla co dělat, aby se na koni udržela. Uther rovněž nasedl, vzali jeho koně za uzdu a oba pomalu odjížděli z místa největší hrůzy, jakou jim všechny útrapy posledních dní přinesly. Jaino! Vydal se za ní Arthasův hlas, zavřela oči a z postvíček jí stékaly slzy. Promiň. Zašeptala. Je mi to hrozně líto. Jaino! Jaino! Obrátila se k němu zády, nedokázal to pochopit. Dlouhen stál a tupě zíral na její zmenšující se postavu. Jak ho takhle mohla opustit? Přece ho znala. Znala ho lépe než kdokoliv na tomhle světě. Možná dokonce lépe, než se znal on sám. Vždy ho chápala. V duchu se najednou vrátil k noci, kdy se z nich stali milenci a jejich těla se koupala v oranžové záři hořícího strašáka a později v chladném modrém světle měsíce. Znova ji držel v náručí a prosil. Neodmítej mě, Jaino. Nikdy mě neopouštěj. Prosím. Nikdy tě neopustím, Arthasi. Nikdy. Ano, silná slova vyřčena v mocném okamžiku, ale když nyní došlo na věc, opustila ho a zradila ho. Sakra dokonce připustila, že kdyby bylo ní, raději by se nechala zabít, než z ní mor udělá největší zvrácenost a výsměch všemu živému a přirozenému. Nechala ho úplně samotného, kdyby mu bodla dýku do břicha, nemohla by ublížit více. A pak se mu do hlavy v tiše vkradla myšlenka. Nebyla v právu? Ne, nemohla být. Kdyby měl pravdu, pak by se z něj v příštích chvílích stal masový vrah a on se byl jistý, že jím není. Věděl to. Setřásl za sebe hruzu té myšlenky. Olízl si rty, které měl najednou suché a zhluboka se nadechl. Někteří z vojáků odjeli s Utherem. Vlastně jich odjela spousta, až příliš mnoho. Mohl vyhladit celé město s takovou hrstkou mužů. Pane, pokud mohu, řekl Falerik. Tak bych se raději nechal rozsekat na tisíc kousků, než aby se ze mě stal jeden z těch nemrtvejch. Kolem se ozvalo souhlasně mručení a Arthasovi se trochu zvedla nálada. Sevřel kladivo. Nikdo to nebude dělat pro vlastní potěšení, ale je to nutné. Jediný náš cíl je zastavit mor tady a teď a s co nejmenším počtem obětí. Všichni ti lidé za hradbami jsou už mrtví. My to víme, a i když oni ještě ne, musíme je zabít rychle, než to nákaza udělá za nás. Podíval se na každého z nich, byli to muži, kteří neuhnuli před povinnostmi. Musíme je zabít a zničit jejich příbytky, aby se nestali úkrytem pro ty, které nestihneme zachránit. Muži přikýli na důkaz, že rozumí a chopili se zbraní. Nebude to velká bitva. Bude to ošklivé a bude to bolet a já z celého srdce lituji, že to musíme udělat. Ale stejně tak z celého srdce vím, že je to nutné. Pozvedl kladivo. Za světlo! Zvolal a muži mu hlasitě odpověděli stejnými slovy a máchání zbraní. Otočil se k bráně, zhluboka se nadechl a vyrazil. Zabíjet ty, kteří už se stali nemrtvými, bylo snadné. Byli to nepřátelé, už ne lidé, ale odporné nestvůry. Karikatury toho, čím kdysi bývali. A rozdrtit jim lebku nebo useknout hlavu nebylo o nic těžší, než zabít divokého králíka. Ostatní však zvedali hlavy a dívali se na ozbrojené muže, na svého prince nejprve překvapeně a pak s hrůzou. Většinu z nich ani nenapadlo sáhnout po zbraní. Ty uniformy přece znali. Muži, kteří je nosili, je měli chránit, nikoliv zabíjet. Jednoduše nechápali, jak a proč vlastně zemřeli. Když Arthas zabil prvního takového, srdce se mu sevřelo strašlivou bolestí. Byl to mladík, určitě ještě v pubertě, který se na něj podíval nechápavým pohledem hnědých očí a vykoktal za sebe. Můj pane, proč? Pak Arthas zařval víc bolestí z toho, co musí udělat, než z jiného důvodu a udělal mu do hrudi hlubokou díru kladivem. Jen matně si uvědomil, že jeho hlavice už nezáří světlem. Možná i světlo truchlilo nad nezbytností jeho činu. Chtěl se mu berečet, ale zatěl zuby. Sílou vůle se ovládl a obrátil zbraň proti chlapcově matce. Myslel si, že to bude jednodušší. Nebylo. Bylo to čím dál horší. Arthas se nehodlal vzdát. Muži k němu vzlíželi jako k vůdci a museli jim jít příkladem. Kdyby zaváhal, zaváhali by i oni a Mel'Ganis by zvítězil.
takže si nechal na hlavě helmici, aby mu nikdo neviděl do tváře, a sám zapálil louče, kterými podpalovaly domy plné křičících lidí zamčených uvnitř, a odmítal se zastavit nebo zpomalit děsivými výjevy a zvuky, které následovaly. Když se někteří obyvatelé Stredholmu začali bránit, byla to pro něj úleva. V tu chvíli převzal aktivitu pod sebezáchovy. Ani nyní neměli lidé proti profesionálním vojákům a paladinovi šanci, ale jejich snaha aspoň zmírňovala pocit, že, jak řekla Jaina, je poráží jako dobytek. Čekám tu na vás, mladý princi. Ten hlas byl hluboký a zněl mu v mysli stejně jako v uších. Zvučný a snad proto ani nebylo jiné slovo. Zlý. Kel'Thuzad použil výraz pána děsů, temné pojmenování pro temnou bytost. Jsem Mal'Ganis. Arthas pocítil cosi, co se všemu nejvíce podobalo ohromné radosti. Dostal za pravdu. Jeho jméno bylo očištěno. Mal'Ganis je opravdu tady. To on byl skutečně za celým tím morem. A i Arthasovi muži, kteří rovněž slyšeli jeho hlas, se začali rozhlížet kolem sebe, aby zjistili, odkud přichází. Náhle se prudce otevřely dveře domu, kde se schovávali vesničané. A ven se vyhrnula nemrtvá těla zahlená v jedovatě zelené záři. Jak si můžete všimnout, vaši lidé jsou nyní moji. Teď začnu obracet tohle město dům od domu, dokud tady nebude plamen života udušen na věky. Mal'Ganis se zasmál. Jeho smích byl hluboký, surový, temný a ze všeho nejvíce znepokojivý. To ti nedovolím, Mal'Ganisi! Zvolal Arthas. Pocit, že dělá správnou věc, mu dodával odvahy. Raději nechám zemřít ty nebohé obyvatele vlastní rukou, než aby po smrti sloužili jako tví otroci. Další smích a pak náhle znervozňující pocit přítomnosti cizí bytosti zmizel. Zmizel stejně rychle, jako se objevil, a Arthas měl najednou znova co dělat, aby uhájil holý život proti třem řadám nemrtvých. Arthas nikdy v budoucnu nedokázal přesně říct, jak dlouho vlastně trvalo zabít všechny živé i mrtvé ve městě. Nakonec však byli hotovi. Byl vyčerpaný, třásl se a zvedal se mu žaludek z pachu krve, kouře a nechutně nasládlé, jedovaté vůně chleba, jen stále visel ve vzduchu, i když pekárna už byla dávno v plamenech. Nyní dokonale vyleštěnou zbroj měl potřísněnou nejen krví. Ještě však nekončil, čekal na to, o čem věděl, že přijde. A skutečně, jen o pár chvil později, nepřítel dorazil. Přilétl vzduchem a dopadl na střeše jednoho z mála stále ještě stojících domů. Arthas vyděšeně couvl. Ten tvor byl obrovský, jeho kůže byla modrošedá, téměř připomínala pohybující se kámen. Z holé lebky mu dopředu a do stran vyrůstaly zahnuté rohy a za zády měl jako stín roztažená dvě černá netopíří křídla. Jeho nohy, chráněné kovovými pouzdry, opatřené osny a zdobenými děsivými obrazy kostí a lebek, se ohýbaly opačně než u lidí a byly zakončené kopyty. Ve světle zeleně zářících očí rozeznával Arthas ostré zuby, nyní odhalené v nadutém a arrogantním úšklebu. Arthas na tvora hleděl oněmělý hrůzou. Navzdory tomu, že ho měl přímo před sebou, stále odmítal věřit, že takový tvor vůbec může existovat. Slýchal vyprávění, viděl obrázky ve starých knihách, ve vlastní knihovně i v té v Dalaranu. Ale vidět tu obludu o tolik větší než on sám a navíc na pozadí rudě červeného nebe plné ohně a kouře. Pán děsů byl démon, mytická bytost, nemohl být skutečný. A přesto byl zde, v celé své strašlivé kráse. Hrozilo, že Arthas se zcela ovládne strach a on věděl, že kdyby se tak stalo, byl by bezmocný. Zahynul by ve spárech té zrůdy bez boje a tak jen sílou vůle utopil primitivní strach v daleko snesitelnější pocit. V nenávist, ve spravedlivém hněvu. Vzpomněl si na všechny, kdo padli jeho kladivem, na živé i na nemrtvé, na potácející se těla i vyděšené děti a ženy, které nechápali, že se snaží zachránit jejich duše. Jejich tváře mu nyní dodávaly sílu, nemohli přece zemřít jen tak pro nic. Arthas najednou našel odvahu pohlédnout démonovi do očí a sevřít kladivo silněji. Skončíme to tady a teď, Mal'Ganisi! Jeho hlas byl pevný. Jen já a ty. Pán děsů zaklonil hlavu a zasmál se. Smělá slova. Zahřměl. Máš ale smůlu, tady konec nečekej. Mal'Ganis se usmál a jeho černé rty se ohrnuly přes ostré špičaté zuby. Tvá cesta právě začala, mladý princi.
udělal rozmáchlé gesto, kterým ukázal na všechny Arthasovy muže a na dlouhých, ostrých drápech se mu zaklesly ohně, které stále spalovaly zbytky kdysi k velkého města. Seber svá vojska a vyhledej mě v polárním kraji Northrendu. Tam změříme síly. To je místo, kde uzří svůj skutečný osud. Můj skutečný osud? Arthasovi přeskakoval hlas hněvem a zmatkem. Co tím? Zbylá slova mu však uvázla v hrdle, když se vzduch kolem Mel'Ganise začal známým způsobem vlnit. Ne! Zařval Arthas. Vrhl se vpřed slepě a bez rozmyslu a zřejmě by se nechal zabít jedinou ránou, kdyby démon mezitím nedokončil teleportační kouzlo. Arthas to si nesrozumitelně vykřikl a máchl nyní znově slabě zářícím kladivem do prázdna. Když budu muset, půjdu po tobě až na kraj světa. Slyšíš mě? Až na kraj světa! V záchvosteku slepý a hluchý nepřestával řvát a máchat kolem sebe kladivem, až ho nakonec musel vyčerpáním sklonit. Položil jeho hlavici na zem a opřel se o ně. Tělo měl zalité potem a třásl se s pláčem zmaru a vzteku. Až na kraj světa. A ano, to by bylo všechno. Doufám, že se vám dnešní speciální epizoda líbila. Na téhle epizodě by se dalo říct, že jsem pracoval většinu tohle měsíce a ve které jsme se ponořili do událostí knihy Arthas zrod krále ličů do okamžiku, když Arthas vyhladil město Stradholm. Samozřejmě tahle epizoda by nebyla možná bez spolupráce kolegů, kteří taktéž spolupracovali na téhle epizodě. A těmi samozřejmě, jak už nejspíš dávno víte, jsou Atremis, který si vzal jeden z největších kousků a tím je Arthas Menethil, Konjas, který se postaral o dubbing Uthera, Honzai, jenž duboval Felerika a Mel'Ganise, a nakonec známá, za kterou bych se možná chtěl trošičku omluvit, která se postarala o hlas Janey. Já vím, že nebyl úplně úžasný, ale snad se vám taky líbil. A samozřejmě nakonec nesmím chybět já, který se postaral o samotného Dabéra a taktéž o to jedno děcko, které bylo v ten Stradholmu a které Arthas se zabil jako první. Tak či tak bych chtěl říct, že všichni odvedli úžasnou práci. A já mohu jen doufat, že se vám tahle epizoda líbila. Pro dnešek už je to ale vše, pokud se vám náhodou tohle video líbilo a chtěli byste to sdílet mezi ostatní, tak to rozhodně sdílejte, ať se to dostane k co nejvíce lidem. Pokud taky ještě nemáte odběr, tak mi můžete dát odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Jo, a samozřejmě můžete dát like, anebo můžete napsat komentář, abyste mi dali vědět, co si o tom myslíte. Já vám přeji hezké svátky, doufám, že jste dostali hodně, anebo dostanete hodně postromek. A taktéž doufám, že si užijete tohle Silvestra a zakončíte tenhle rok 2018 s dobrou náladou. Takže se mějte a doufám, že se s vámi uvidím u příští epizody. Zatím...